Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším videem a dílem ze hry City Skylines. Já jsem to samozřejmě opět trochu hrál, takže jsme se někam posunuli. Přišli jsme o spoustu peněz, ale za to máme tady připravenou jednu čtvrť takovou nějakou na výstavbu a druhou čtvrť takovou nějakou na výstavbu, která už je trošku zastavěná. A plus tady tuhle tu čtvrť plnou domků stavíme. Ještě to chce zkrášlit krapánek. A tady máme, tady pokračujeme, tady jsem něco maličko udělal, ale zatím to není ono. Tak, natahal jsem si pár módů, který jsem to prošel dneska trochu ten workshop. A něco málo se natahal, hlavně některý, který jsem už mýval a který jsem měl a tak nějak jsem, nevím, jestli u mě přišel, jako ono to tam by mělo být víceméně všechno uložený, protože to máte jako odebíráno na workshopu, ale některý by zmizeli, možná je přestali tam podporovat, nebo nevím. Rozhodně jsem měl mod na přechody, to si pamatuju, to bylo docela fajn. To za prvý. Za druhý byl mod u něčeho, a teď nevím u čeho, který vypínal všechny semafory. Já vím, že jednak my můžeme vypínat semafory v základu hry prostě pomocí tady klikání, to za prvý, za druhý je tady tenhle ten TMPE, co to je, jak se to jmenuje v celku, nebo v tom, okay, tady to taky není celým názvem, to je jedno. Tam je to taky, pokud se nepletu, tady můžu přidávat a odebírat. Myslím, že jo. Bum. Jo. Jo, tady dokonce ještě můžeme. Tohle je hodně special mod. Tohle je hodně special mod, ale já jsem teďka manual traffic lights. Jo, ne, tohle z toho. Tak, toggle. Tak. To je zase to samý, vypnout, zapnout prostě jeden semafor někde. Já jsem měl někde všechny, ale tohle je skvělý mod, já jsem ho nikdy nepoužíval moc, protože upřímně mě opravdu nejde tady v té hře si vyhrávat, jako dělat třeba tohle z toho. Tohle je jako geniální záležitost, můžete v jednotlivých pruzích měnit prostě přikázat, jo, můžeme jenom, aby to jelo doprava rovně a tak dále. To je prostě skvělá záležitost. Já vím, že každý. Ještě mi tam někdo psal, že bych si mohl konečně nainstalovat základní módy. Co je základní mod? To za prvý. Za druhý, já chápu, že každý máte po těch stovkách a tisících hodinách, co to hrajete, svý oblíbený módy, který používáte. Ale upřímně, mě je to asi úplně jedno. Já si prostě jenom chci hrát City Skylines. Jestli vám tady chybí nějaký mod, který já nepoužívám, tak to je hold, řekněme, smůla. Jo? Já nebudu mít miliardu modů stažených. Už tak ta hra je optimalizovaná velice typicky pro Paradox, ale mám prostě nějaký módy, občas si stáhnu nějaký další, ale nepotřebuji řešit prostě nainstaluj si základní módy. Nevím, co je základní mod. Kdybyste to aspoň napsali do toho komentáře, co jsou základní módy, to by bylo fajn. Aspoň bych mohl jako říct, to chci, to nechci. Upřímně, přemýšlel jsem o tom, že budu hrát vanilu čistě, protože tady nemám žádný achievementy v téhle hře. Takže, nebo dva asi, nebo tři. A ty získáte jenom pomocí hraní vanily. Tohle jsem si stáhl, to je výborný mod. A akorát teď už se v tom nevyznám, kde co je, protože teď jsem, viděl jsem, kde přesně co je, a teď, když mám tři řádky, tak je to taky divný. Takže, to ne, to, co, tohle chci. Takže, já nevím, co je základní mod, hele, upřímně. Já to hraju jednou za uherský rok tuhle hru a jestli jako nějaký základní mod mám nebo nemám, to úplně neřeším. Prostě stavím město,
jestli to město bankrotuje nebo nebankrotuje, to taky jako úplně řeším. Prostě mě se strašně líbí, jak to vypadá, jak to město žije, jak ty lidi chodí někam z bodu A do bodu B, jak pracujou, jak ty baráky se tady začínají výjímat, jak se mění ta tvář toho města, jak tady bylo pár malých nějakých obchůdků a pár domečků a najednou jsou tady věžáky šílený, jo, všude, tak to mě prostě na tom baví. A vytvářet si tady, já nevím, vytvořit si tady cestu, prostě jsem spoustu těch modů, co jsem měl už kdysi stažených, neměl aktivovaných, páč na té čerstvé instalaci, co jsem měl, tak se to prostě neaktivovalo a já jsem na to úplně zapomněl. Takže něco jsem tady měl a prostě mě baví jako si tady tak jenom stavět, no. Hele, tohle čistě, tahle série prostě nemá žádný smysl hlubší, žádný cíl. Nebude to jako postavil jsem město se 100 000 obyvateli, jo, tady je video. Ne, na tom jako to, na to jsou jiní youtubeři. Já na tohle nejsem, mě to nebaví, nebaví mě na to koukat, nebaví mě to tak dělat. Tohle byl původně nápad jakože off stream a off video, že si tak budu prostě jenom stavět, ale Většinu toho volného času mi zabere natáčení a streamování, jak vám žena potvrdí. Prostě, taková malinká kytíčka tady, víte to, to je krásný detail takhle. Ještě existuje mod, který vám dovolí, jo, třeba já tady nemůžu postavit ten kytku nebo prostě nějaký ten prop, tady nemůžu postavit, ale on existuje mod, který mi to dovolí, to je docela fajn. Takže jako tohle byl takový plán jako jen tak si stavět, no a helejte si, když už to dělám, tak proč z toho nenatočit nějaký videa, no. Ale nechci, abyste měli nějaký mylný představy o tom, co z toho bude. Na tohle to nefunguje, okej. Okay. Jo. Abyste neočekávali nějaký divy světa a nebyli zklamáni tím, že co tohle? No každá jiná, každý ten strom má jiný textury. S tím, že to prostě bude nuda na entou, že si tady budu prostě jenom takhle sázet stromky a dělat blbosti. Kde jsem to byl? Tady jsem to byl někde, jo? To je takový prostě, jak je oblíbený v dnešní době, spousta streamerů to má v názvech svých streamů. Chill. Tohle dneska dnešní stream bude chill. Chill stream. Počkej, to je nějaký miniaturní stromek, what the fuck. Ach jo. Chill stream. Chill a pokec. We're committed to letting you do the impossible and now we've succeeded in letting you drive the undrive. Spoustu stromů jsem stáhl, jak můžete vidět. Nějaký budovy jsem stáhl, ale ono to je těžký u toho CTS, protože každý ten model to dělá trochu jinak. S tím, že někteří opravdu dávají park jako do parků, někteří dávají parky úplně někam jinam, do jiných kategorií. Něco, a tady jsou ale unikátní budovy, to je něco jiného. Tady jsou taky nějaký modery, smyšky, co tady je z workshopu. Já bych chtěl, aby kompletně všechno se zukazovalo jenom z workshopu. Jsou tady ty baráky stažený z workshopu, tohle kondo, vypadá dobře, to bych mohl někam prdnout. Akorát proč je to leisure? Nechci, aby to, já chci vidět, jak to vypadá to kondo. Kam bych ho mohl dát? Kam bychom ho mohli dát? Ono není zas tak vysoký, tak aby to nebylo úplně zastavěný někde. Přemýšlím tady někde v tomhle, v té nové zóně.
No tady by to bylo dobrý, no co? Jenže tady už nemám žádnou tu cestu. Tady? A ono to vydává docela dost hluku, ok. Je to byla jaká ta turistická blbost, co? Ježiš, tady má reklamu na Patreon. Jesus, ok. Residential complex. No, visitor, to je návštěvnický. Ani nevím, kde mám... Co je tohle z toho? Je parkoviště. Můžem dát... Ono... Fuck. To dáme... sem to dáme. Ok, ideální. Cool. Jo, ono to vypadá... To je prostě normální barák, jo? Jakože to vypadá jak normální prostě bytovky. Ale je to v rámci sítí je to special prostě budovaná návštěvy. Proto jako na takovéhle stavení je asi ideálnější nějaký ten režim s neomezeným množství peněz. Možná jestli jdou ještě nějaký mody stáhnout ve smyslu. Jo a teď pozor, některý, já jsem si stál silnice, to jsem měl tyhle ty silnice kdysi, tohle to. Protože jiná jakoby tohle to tady bylo, jo, ale jako čtyřproudá, ale to je čtyřproudá, four lane. Ale to je prostě rozdělený těma stromama nebo prostě nějakým tím trávníkem nebo něčím. Já jsem chtěl něco, co nebude a to jsem měl kdysi stažený a teď nevím, jestli jsem to tam měl furt uložený anebo jsem to teďka se přesně se tam naklikal spoustu nějakých různých módů. Ale některé silnice mi to padalo, ta hra, takže uvidíme, jak to půjde. Abych tady asi vybudoval nějakou cestu. Mám rád, když to město je tak nějak jako můžete chodit prostě, že ty lidi tam můžou chodit, jo? Že to není vyloženě jenom a ty můžou chodit jako mají zkratky prostě a oni je využívají, to se mi na tom líbí nejvíc. Strašně rád bych využíval mám nastahovaný tady není ono nějaký takovej, tady jsem taky nastahoval nějaký nový věci. Zajímavé, tady se to, jo, to je vlastně vyvýšený, ok. Tady mám, ten nadchod, to je tohle z toho. No, jakože. To je taková dobrá sranda, takovýhle malý módy, takovýhle asety mě bavěj. Jsem nastahoval nějaký nový nadjezdy, podjezdy, předjezdy, přejezdy, dojezdy, odjezdy, ale... tady nám neodváží popelnice. Smetí. My tady máme, já tady mám další spalovnu, ale ta už je téměř na plný kapacitě. Já mám pocit, že já vyprazňuju tu skládku a tohle se bude naplný, jasně. Tady to bude chtít další někde ten, jak se tomu nadává, další spalovnu nebo skládku nebo něco, spalovnu spíš. S tím, že tady je dřevařský průmysl. To je sranda. Já tady udělám dřevařský průmysl a tady bude ropná, úplně šíleně vystavěná ropná nějaká rafinérie obrovská, ropný průmysl všude. By mohlo být dobrý. Zatím, helejte se, poptávky jsou makový takový. Pojďme něco tady postavit. Tady bylo v plánu stavit malý domky a asi v tom budeme pokračovat. Asi to hodíme takhle komplet. Jo, konečně jsem teda stáhl ten svůj oblíbený tree brush. Můžete takhle masivně spamovat stromy, protože já to mám rád, když je to oddělený od té dálnice těma stromama, to je super. Takže jsem si tady trošku vyřádil stromky všude. Hele, chtějí furt nějaký obchody. Já nevím, jestli tady dělat obrovskou mega obchodní zónu. Je to úplně takhle jako, no tady mám nějaký ten větší průmysl, ok. Je to jako úplně neevokuje. Tohle je to ten větší průmysl, nebo větší obchod, ale dáme to sem, tady dám spíš kancly, protože tady jsem postavil domy, ten průmysl, nebo říkám průmysl, obchod, on produkuje docela dost hluku, že jo, takže my budeme takhle nějak, ať se tam střídají ty baráky. Nech
bych mohl vybudovat takhle celou cestu sem, ale dlabu na to, to dělat nebudeme. Tak. Dobrá, ono se to buduje nějak. Taky jsem tu objevil, ta doprava je tady docela fajn, to jsem si stál do Lonsov, to je City Bus Terminal. Ale zjistil jsem, že to jsem neviděl, co jsem nikdy nestavil, jsou tady meziměstský autobusy, to bychom mohli někde postavit. Intercity Bus Station, to je obyčejná, a tohle je Intercity Bus Terminal. Bus Station je docela malá, ale tyjo, ona malá, ale ona je docela velká, tohle stojí 65 tisíc, což jsou skoro, no nejsou, já už jsem viděl nějaký prachy. 960 za, já jsem si říkal, kam bychom to postavili, tady by to bylo možná jako ideální, a oni to jsou jako návštěvy sem chodí, a možná to je zbytečný tohle ještě stavět, ale přemýšlím kam s tím. A pravděpodobně bychom to tady, nebo tady někde, že bychom to mohli prdnout, tady to vypadá, že by to mohlo být zajímavý i, tady by to bylo docela zajímavý, protože to by bylo ve středu všech těch třech částí toho města, nebo blízko, tady je to taky moc pryč. Tady se mi to nechce, tady není nikde pořádně na to místo. Tohle je zajímavý. Škoda, že tu nejde, na to bude určitě nějaký mod zase, plánovat, jakože v ano 18, kdy si můžete tam hodit budovu, ale není postavená, jenom jakože plánek. Bylo dobrý. No hele, možná tady přihodíme nějakou tu stanici. Jo, jenže já taky musím vyzjistit, kurně, kde dáme to. Budeme potřebovat rozhodně takovýhle nějaký bus terminál, tohle je to bus station, je to bus station, biofuel bus depot, já úplně nejsem si jistý, jak to tady chodí v rámci toho, to určitě z Green Cities, tohle je ta věc, ale oni jako, to je furt stejný, ne, jako to se v ničem neliší, a je prostě jenom jakože jedete na biopalivo. Bus station. Jaký je rozdíl mezi bus station a bus intercity bus station a intercity bus terminal? Larger alternative to bus station. OK, to je větší prostě alternativa. Hele, co kdybychom tady dali tohle a pak bychom tady dali klasiku bus station, tu velkou. Tam se budou střídat ty busy. To by bylo dobrý. Ale teda 1200 za měsíc, za týden, to se mi dávat nechce, tohle to stojí kolik, to je 1280, 85 tisíc, ale ta se mi bude líbit, protože ta je taková jako hezčí. A tam je i metro, myslím, že. Jo, tam je všechno, mám takový pocit. A víte co, já jdu do toho, bude to drahý, bude to OK, jdu do toho. A postavím ještě ten Intercity. Bus station, to bude všechno tady na jednom místě. No. Tak, postavíme to třeba tak tady. Tady to bude brutální. Zatím to nemá elektřinu, můžu to vypnout třeba ještě? OK, nemůžu. On off, tady off, OK. Upkeep, výborně, můžeme to zatím vypnout, to je super. To je docela hezký asset, jako vypadá docela pěkně, taky uzavřený. No, ty lidičky chodí kam? Jo, oni chodí tady, ježíš, oni chodí pěšky, jak bravenci. Holy cow. OK, autobus musíme postavit. Musíme postavit zastávku, ježišmarja, jak tohle se dělá. Tak. No to jsem právě chtěl tady dělat. Tady máme jednu zastávku a tady máme druhou zastávku. Víte co, kdybychom měli tady třetí zastávku? Tenhle kruháč bude velmi tragický brzo. Co kdybychom to udělali? No, tenhle kruháč bude... Jo, on pojede tudy! To je Intel... super. On pojede tudy. Proč když ho dám sem, jede přes tamten terminál? Tady dáme zastávku. A tím pádem já to musím spustit, ale... OK. Dobrá, a tady vytvoříme novou zastávku, nebo nové zastávky. Jak to tady uděláme? Tady jsou taky jako hlavnější nějaký, hele, u kostela. Bychom mohli udělat tady u nemocnice. Tady třeba kousek.
pak tady. Takhle. Já stál jsem si mod, ten je docela dobrý, na ty, že vám to automaticky hází nový barvy na ty linky. Kam to dáme? Já s tímhle úplně nemám moc velký zkušenosti, upřímně. Možná bychom to mohli prodloužit, tohle to smazat a možná bychom mohli dát nějakou zastávku i tady, s tím, že tady se to bude ještě všechno stavět, takže zatím bychom to mohli udělat takhle a mohli bychom třeba dát zastávku tady u parku, nebo co to je. A pak může to obět celý, jaký zbytečný možná, že to bude celý objíždět. Co? To je docela zbytečný. Když to dáme teďka takhle, tak to bude tak jako tak objíždět. Když to dáme sem, tak to tak pojede zpátky. To je dobrý, to se mi líbí. Je lepší. Tak dáme zastávku tady. Pak sem. Já udělám zatím takovýhle jednoduchý, ty do kolečka to pojede. Stej, nechci se patlat s nějakýma dvojtejma trasama tam a zpátky. Že já bych normálně dělal, jakože udělám tu stejnou linku, ale vlastně v opačném gardu. Teď se mi s tím nechce moc to tady hrotit. A on to je jinak pojmenovaný. 3 autobusy. 9 autobusů už. Těch lidí tam. Máme model. Hele, dáme tenhle ten model. Já jsem si stáhl nějaký hezký skiny na to. Tak. Dobrá, kde máme nějaký autobus? Teď trávíme dnešní video autobusama. No, tohle to bude tragický, protože já tady vedu vlastně ten průmysl přes to město. Veškerý ten průmysl jde, jsem ho odklonil vlastně odsaď. Ne, úplně odklonil. A vede teďka přes tohle. To je špatný, že jo. Tady by bylo, počkej, ten autobus nemá elektřinu. A no, já to budu muset víc odsaď, protože tohle to je, to povedeme asi takhle. Chytne se to? Chytlo se to, ok. Co tady chtějí? Jo, to nefunguje. Já jsem přemýšlel, že bych tady udělal celou takhle jako bum, sem. Tady bych to napojil. Jenže oni samozřejmě chtějí jezdit sem, že jo. V tom případě uděláme pak jednou obrovský megaprojekt a uděláme obchvat. Co je tady tohle? Tady musí být nějaký průmysl, ne? Tady je kov, myslím, že jo. No jasně, ale je docela slabota. To by mělo být tmavší. Takhle. Tady jenom lehce tohle, ta vnitřní část. Jak se nám tady množí lidi na zastávkách? Kostela. Kostelní. Ty krávo, okej. Okay. Dobrá, no. Tak nic. Kostelní je... Oh shit. Nemocniční, u nemocnice. Kde je ten autobus? Kde jsou ty autobusy? Tady jede první. Jede první? On má 75 míst, jo? Holy shit, to je taky trošku čítování. To je obrovská zastávka, protože tak obrovská. Já mám ještě mod na... Co je tohle z toho? Fokus kamera. Hotkey to go first person. Oh! Hej! Máme tohle z toho, ale to je trošku jiný mod. Oh. Tohle se mi líbí. Proto se mi líbí City Skylines. Já vím, že tady jde dělat spousta věcí, jakože můžete z toho mít jako simulátor dopravy, že jo, a vylepšovat a zefektivňovat různé silnice a kruháče a
křižovatky a nájezdy a nadjezdy a výjezdy a všechny tyhle ty věci. A to je super. Ale mě tohle nikdy nějak jako nebralo. Já tomuhle nerozumím. To je mimo mě, mimo mi chápání. Efektivita, jak prostě... Já vím, že na YouTube jsou videa různý takový ve stylu skutečný městský architekt, hraje City Skylines, blablabla. Wow! To je demonstrace, nebo co to je? Jo, těch autobusů tady? Dobrá, se nám tady trošku štosovali. Já měl kdysi mod na ty autobusy, který mi umožňoval, protože teďka oni vyjedou všichni za nás, a mě dřív ten mod umožňoval je poslat v určitých intervalech. Takže to bylo docela fajn. Tady nikdo zatím není. Ale tady už se nám to doháje. Tady už se nám... Ale ono mi to vrátí zpátky. Jo ne, nevrátí, protože já měl myš na druhém monitoru. Okay. Nevím proč, ale ok. Dobrá, jak jsme na tom s těma zastávkama? To bude tak 400... Ale schválně, 300... Nejvíc lidí, kolik bude na zastávce. 400 lidí. Počkej, kam jdu, sem jdu. 400 lidí bude nejvíc. A 230, ok, dobrý, to jde ještě. Přidáme nějaký... Dobře, ono teďka, když se podívám na to bus depo, depo, kde jsem ho postavil kdysi. On je strašně daleko. Hou, on je tady až. No. Možná by to chtěl postavit další, ale... Jak, kolik stojí? Bus depo, 30 000, 720 týdně provoz. To je dobrý, on tam dojede, ale to se srovná, to je dobrý. Nemůžeme zase jako tady házet penězma jako zleva zprava, to nejde. Pojďme další autobus, jo, protože já to teďka musím takhle dávkovat růčo. A tam bylo, kdysi byl, nebo si to pletu s ten Transport Fever? Ne, určitě to bylo to, určitě to bylo tady. Ty šlo... A ty vyjdou dva naraz. Že šlo je dávkovat podle a času, jo. A proč tenhle jde druhýma? Šlo prostě říct, pojedete 30 vteřin po sobě. Tak, dáme dalšího. Škoda, že tady není číslo, jakože tady nemůžu napsat. By se líp dělalo. Wow, hele, už se dostáváme na těch 369. Dobrý, tady je odvezou. A ono, jak to má víc pasažérů, nebo jak se tam vleze víc pasažérů do toho, to je dobrý. A oni netráví ani tolik času na té zastávce. A stejně tady proudí spousta lidí. Oh, víte, co by bylo super? Tady udělat nějaký nadchod. Jo, to bude další projekt. OK, stíhneme to dneska ještě. Kudy tudy, od kostela tady by mohl být nějaký víc nadchodů bych tady udělal. To se mi líbí. Oh, já mám rád nadchody. Tohle to je co? Two lane Plain Street. Two lane Alley. Two lane Gravel Road. To jsou taky ty modovo... Možná lepší asi bude obyčejná cesta, ne? Takováhle. Pavement path. Park path. Pavement path asi bude lepší. Když tady normálně uděláme, možná by to chtělo, aby to se snapovalo. Takhle. A to asi nebudu dělat nějaký jako velký. Takhle by to stačilo? Vyšlo? To není úplně marný.
tady dáme další. Tohle se mi líbí, prostě tohle mám, já tohle mám rád. To nevím, jestli ty lidi budou schopni. Počkej, jak se mi to tady stalo? A to budu se zvednout už od začátku. Počkej, prvě dáme tohle z toho, takhle. To dej dolů. Nebo takhle uděláme kratší. Takhle to vylezeme nahoru. Ukladáme sem. A je výborný, teď to změníme. A půjdeme tady takhle do téhle z té. Já to tady rozdělím. Jedna půjde na autobus. Jako, jak si tady s tímhle hraju, tak mám strašnou chuť zase zkusit to. Planet Zoo. To teda bylo teďka nedávno docela i v plánu. Měl jsem to jako na seznamu, že bych si to znovu... Že bych znovu jako streamoval nebo natočil něco. Problém je, že prostě Planet Zoo je takový strašně piplavý. YouTube videa jsou z toho takovýhle klasický let's play jako úplně nic moc. Hele, ale tady to uděláme trošku jinak. Takže to je dobrý na stream. A jako tenhle formát teďka, který jakože mám, okej, to je moc, že jedeme stream, video, hele, je to stejný, ale je to lepší, je to takový hladší, ten zlom, jo, tady je to takový moc ostrý, uděláme taky. Sorry lidičky, vydržte chvilku tam se vznášejte, já vám hnedka dám pevnou půdu pod nohy, tak. Dobrá, hele, jak to využívají, tohle se mi líbí, to je super. Jim tady usnadníte takovou cestičku, zkrátíte jim. A tady brzo vybudujeme baráky, tak máme nějakou poptávku po barácích, hele, hned sem nějaký šoupneme, tady dáme takhle tři, tady dáme třeba velký, tady dáme menší, tady dáme takhle, sem dáme tohle, tady dáme tenhle, počkáme, až se postaví a pak dáme tady ten 2x3, tady dáme velký, tam bude bydlet nějaká bohatá rodina, tady dáme jenom takhle 2x2, tady dáme tohle z toho. Tady dáme takhle, my postavíme pak nějaký stromky. Tak, furt chtějí obchod, jak jsme na tom s nezaměstnaností? 3%, teď máme strašně málo nezaměstnaných, kdo tam bude pracovat? A teď nikdo nebude jezdit autobusem, protože všichni budou moc chodit pěšky, co? Hele, už se to tady trošku spravilo, už tady je tak 50 lidí jenom. A tady jde prázdnej dokonce. Jak to? Bylo 20 lidí. Ty, už se to spravilo, dobrý. Možná moc autobusů tam bude. No a já to budu se tady zalidnit, no, aby to tady mělo nějaký jako smysl, taky ty zastávky a takhle, ale to, ono to přijde. Tady možná moc autobusů, co? Já myslím, že tady bude moc autobusů teďka, zvlášť, jo. Zvlášť, jak jsou větší, tak je tady moc autobusů. Co ty další linky? Tady nám čekají lidi. Co to je? No, to je to nádraží, OK. A ta první linka? Ta je v pohodě, Tam bych klidně mohl jeden odebrat, ale necháme to tam, jak to tam je. Nebudem to hrotit, ono ty lidi nabidou, že jo, ty lidi tady přibidou, tady to chci nějak zastavit, udělat něco. To by šlo. Dobrá, tak jsme tady udělali nějaký nadchody, ono dost možná pomohlo taky tohle, že ty lidi můžou chodit pěšky víceméně, kratší trasy, nemusí to obcházet jako hodně takhle nějakým podjezdem. Co mě vždycky bavilo v těchto hrách, byly různý mosty a tunely. Tunely, hele. Co mě, nevím, proč mám takový fetiš na tunely. A na ponorky. Další věc.
Tady se mi to staví hezky. Cool. Dobrá. To je Cities Skylines. Další čtvrť, nějaký parkčíky jsou. Mně přijde, že strašně málo asetů, nebo nevím, nebyl jsem schopen je najít, protože v parcích to nebylo. Tam byly prostě, v parcích byly budovy normální, nevím proč, na workshopu. Takovýhle parky, jako klasický, obyčejný, jo? Tohle. Jsi takovýhle obyčejný parky mi chybějí. Je víc. Tady jsou ty základní. Počkej, kde to je? Tady nahoře. Tam ty základní, ty jsou super. Co jsou v té hře, ale pak jako mám nějaký nastahovaný, ale většinou je to hnus nějaký. Nebo to nefunguje úplně, nebo to je 1x1, já chci větší, jako takovýhle třeba, nebo tenhle je ideální, ten se mi vždycky vleze do těch mých ulic, který já dělám takhle úplně perfektně. Nevím, něco takovýho, no. Škoda. Dobrá, hele, City Skylines, příště se uvidíme, tak dost možná tohle bude zastavený a tohle bude rozestavěný. A popřemýšlím teda, jo, máme čuníky, máme prasátka, chro, máme prasátka, proto možná vyděláváme taky trochu víc peněz, 5hvězdičkový průmysl, že děláme nějaký zvířecí produkty a já budu moct tady postavit tohle, unikátní pekárna, kam dáme unikátní pekárnu? Třeba sem. Tak. Unikátní pekárna třeba sem. A tady z nějakého důvodu je semafor. Já se tady stavil víc silnice. OK, tak to uděláme pomocí toho módu. Boom, vypnuto. Žádný semafory. Jako, hrát se semaforama, to je teprve ten hardcore mod. To jako obdivuju ty lidi, kteří si tam nechávají. Vypnout semafory je easy mod, si myslím. Ale opravdu hrát se semaforama a hrát si s těma různýma pruhama, odbočovacíma a zákazama vjezdu a obezeníma rychlosti, to už je skutečný pak odborník, kdo to takhle hraje. To já nejsem. To tady neuvidíte. Tady postavíme zatím tohle, což se nespojí. Já si prostě jenom takhle v klidu stavím. No, uděláme nějaký pečivo tady. Pečivovitý výrobky. Budeme toastovat. A jo, hezké. Krásné, to je taky park nějaký stažený. Návštěvníci v tom jsou, ale to je krásný, to je hezký asset. Se mi líbí. Hele, já říkám tyhle videa 30 minut. A je to 38. Prčic. Všechno pro dnešek. Mějte se krásně. Stavte si, hrajte si, nezlobte. Mějte se krásně. Moc vám děkuji za sledování tohoto videa. Dejte like, pokud se vám líbilo. Napište komentář. Nebo ne, jak chcete. Uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.